5, všichni lidi, top 10, fejmonci, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, opět s něčím, co jste si odhlasovali na Instagramu do dvou minut. Tady je top 5 plus 1 nejšílenějších tanečních kreací. Jednou z nich se pochlubil i Technoviking, který si na YouTube našel hodně fanoušků a taky plno verzí a mixů. Tenhle obropařící tvrdina techno se ukázal jako lídr tancující skupinky na F**k Parade v Berlíně 2000. Z Technovikinga se stalo hodně slavné meme. Kenichi Ebina v soutěži Amerika má talent předvedl neuvěřitelné kousky. Hned na začátku šokovala porotu jeho iluze upadnuté hlavy a následovaly dokonalé variace na Matrixe. Není se čemu divit, že tuhle soutěž i vyhrál. A ještě jednou talent, a to Baja Smeet, který doslova nadchnul porotu jedním zásadním kouskem. Vyrobil si totiž druhou identitu, tvář s maskou na opačné straně hlavy než je obličej. Když potom tancoval v podstatě otočený k porotě zády, vytvořil neskutečnou perspektivu. Flossing je tanec inspirovaný Russellem Honingem, který svůj floss předvedl i na pódiu s Katy Perry v rámci televizního pořadu Saturday Night Live. Na tenhle tanec si mimo jiného naběhlo i videoherní studio Epic. Videoherní postavy jejich slavné hry Fortnite totiž tímhle tancem vedle jiných vybavili. Nejenom Russell potom společnost žaloval za krádež duševního vlastnictví. Azer je tancem pocházejícím z Azerbajdžánu, kde lidé obecně k tanci tíhnou. Tahle paráda se sama o sobě prezentuje jako ten úplně nejrychlejší tanec na světě. Základem je rychlý bubínek a snad ještě rychlejší nohy tanečníka. Film Víkend u Bernieho se stal fenoménem Ameriky. V tomhle bijáku hlavně zazářil speciální tanec, který se stal okamžitě hitem. S podtitulem Pohybujeme se jako Bernie se na YouTube blízko tímhle tancem plno virálů. Sice to vypadá jako zombie dance, i tak se ale trsá dodnes. Na prvním místě je ten nejšílenější tanec, který překonal snad i tu Makarenu. Jde o Harlem Shake, který v roce 2013 ovládl celý svět. Předváděl se v těch nejrůznějších variacích pazmenů, komiksových fandů, kancelářských pracovníků, školáků, mechaniků, hasičů, vojáků a všech možných stylizací. Styl byl na každém, hlavně aby to vypadalo co nejvíc crazy. Tak jaký tanec se nejvíc líbil vám? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a u další topový dvouminutovky zase pozící. Adios amigos, čus!